Tak, super Gina Štubaj. Nahoře, druhá brána Myška, krásnej dlouhý banán. A včas. A rychlost do roviny. Po rovině netočím zbytečně moc. Přímo na brány. Ještě jedna. A teď musím včas nahoru, na 13. Jsem na trůdky. A jdem hora. Čas. Teď už to musím začít pouštět zase. A jedu. Natolím to do sjezdňáku. Dlouhý banán. Levá noha, stojím na ní. Do rovinky. Pohodička. Co nejnižší sjezdňák. A cíl.